polském vztahy a slovenský. Hlavně jedeme dvou okol. Vlakové spoje. Příští zastávka Prašný most. Šupka, jak se tě baví fotit? Kam jako jedeme? Já nevím, Kuba se chtěl svést tou ve tramvají, tak já někam jedeme. Prostě. Jedem. Ne úplně uvydržení z té tramvaje. Dám nějakou fotku, víš? Chceš tam natáčit, já tě vyfotím. Já to fakt z toho udělám fotku. Jo, takhle. Víš? Než to na to pak ještě jednou podívám. Hej, to záleží. Ale jsme takový trpasličci. No. No jo. Tam bude pro děti. Tohle vyjdeme dvou okol. Kdyby trošku novíš, jedno opak, ještě zácvíš. A proč jsou ty sedadla tak nejzoučí? Nevím, ale rozsvítil ještě víc, ne. To rozsvítí a zase trošku snižuje to světlo. A nevím, no. Každopádně. Tak už to zastav, čemu ti to bude tak? Jedno, já se na to pak podívám, jak jsem já. To bylo hezčí, že někdo venku, zvenku potočil, že jede zevnitř. Jako mít kameru. Už jsem měla utíkávat ty tramvaje. No, no. Nebo jít autem vedle ní. Mít takhle kameru a ty. Muzeum městské hromadné dopravy. Jsi přesadná. Kam? Tak abych tě mohla vyfotit, aby si nemusel stát. Aha, tady.